Kočina a Meky Žbírkovi. Asi tady. A jak to je? Jinak nie, či si všimla, je tu nádherný pes. Jak nádherný. Účinkující, ale z toho som... Krásne. Lebo ja viem, ako Katka má rada psov, takže na to upozorňujem. Krásny pes. Můžu vám nabídnout vodu, to tady zbylo po předchozích účinkujících, ale... Já mám pro tebe dáreček. Prosím tě, neříkej. Ty jsi něco říkal, že píšeš knížku nějakou s příběhama písniček, tak tady máš inspiraci a máš k tomu bonus i CDčko. A to je krásný, best of. A to jsem se chtěl zeptat, best of Miroš Birka. Ano, tak a málo tam být něco jiné, best of? Já nevím, jak je to teda Meky, Miro. Úplně krásný zážitok, najnovší mám, keď ma videl jeden chlapík a hovorí, podívej, Miroslav Žbíro. To jo, to budu moc používat. Tam mali. Ale ja to vysvetlím, toto je 3CD, čo samozrejme sa tu i tam stáva, že sa vydáva, toto je... Áno, to sa nikdy stane. Teraz vyšlo. Má moc hitu, no. Ďakujeme pekne, to je návšteva, toto je super. Ale je to fakt veľmi dobre zremastrované a tak, ale toto je zvláštna vec, táto kniha, na ňu som celé roky čakal, pretože aj pre mňa je dobre mať knihu, kde sa otvoria pesničky moje a konečne viem akordy. Pretože my hrávame väčšinou určitý počet piesní, ktoré ovládam. Ale keď mi niekto povie prekvapivú skladbu, tak je pre mňa veľmi dobre mať takúto knihu, nájsť si to, pozrieť sa, ako to tam je, aký je text. Tak môžeš si podľa toho niečo nacvičiť, Honzi. Toto je fakt cenné, pretože skutočne človek nemá taký komputer v hlave, aby... A v niektorých tých kedykoľvek... častech sú tam i príbehy tých songů, o ktorých si pás, jak sa to vlastne točilo. Pamätám sa, že keď sme nacvičovali nové pesničky, povedal Kamil Peteraj geniálnu vetu. Začali, niekto sa pripojil, a on hovorí, chlapci, ľudia sa ešte nedozvedeli melódiu. A to je dôležitá vec, že keď robíte originálne melódie, poprvýkrát sa objavia, tak si musíte dávať bacha, aby ste nerobili nejakú tretiu verziu. Rozumiem. Čiže ja som sa naučil so svojimi pesničkami tak pracovať, že slúžim tej melódii a potom ten druhý, tretí, ktorý príde potom, pokiaľ sa tá skladba má to šťastie a stane sa známou, tak už tam môže potom improvizovať a meniť tú melódiu. Ale ja vždy robím tie originály a naučil som sa ako interpret slúžiť tej pesničke. No ale ona pak poslúži i tomu spievákovi. A když sa stane Zlatým Slavíkem, což sa stalo ve vašem prípade v roce 82, tak za ním chodí mladé dívky a dělají s ním rozhovor. A to je výborný mostník. To si přesně načal, to teď. A jak jste se dali dohromady? A tady kde pak máme pana režiséra? Tam vedle pro jistotu. Pro jistotu, že on za to vlastně může, pan režisér Vojta Nouzák je můj spolužák z Gimplu. A my jsme spolu dělali do školního časopisu rozhovory se známými lidmi, jako sportovci, zpěváci a tak dále. No a došlo na Mekyho a na jeho koncert v Lucerně. No a ty určitě víš, že pan režisér je fanatický fotbalový fanoušek. Můžu prozradit, komu můžeš fandí? Klidně, takhle, když máme večer bez režiséra, hraje se fotbal. Fandí Slávy a zrovna se hrál fotbal, když jsme měli dělat rozhovor. Takže mě poslal na ten rozhovor sám, no a takhle to dopadlo, no. Počkej, ale jak ty se dostala do Lucerny tehdy za Zlatým Slavíkem do šatny? To je ta další záhada, kterou Meky řešil nějakou dobu, protože moje babička bydlela v Lucerně vlastně nad tím velkým sálem a já jsem znala zadní cestičky, které vedou do toho sálu. Dostala jsem se až k té šatně. Byla jsem docela drzá, že mě bylo 18 a nějak jsem si neuvědomovala, že Zlatý Slavík nebo něco takového, prostě jsem zaklepala. Je potřeba udělat rozhovor. Vojta to přikázal. Do školního časopisu. Do školního časopisu. Jak jste se jmenovali? Horizont. A bylo to Sladkovskýho, gymnázium Sladkovskýho v Praze. Ano. Takže... To byla osudová věc. Já jsem zaklepala a on tam prostě stál. Tam byl šťastný moment, že já jsem se právě prezlíkal. Ano, to byl šťastný. Ten první dojem byl fantastický, samozřejmě. Čí první ale já, no, protože jsem to si myslí, no. Tam to bylo, no tak já si to rád myslím. Ale já jsem to vyhodnotil tak, že to musí být dohovorené. To s někým je dohovorené, tak jsem okamžitě ten rozhovor slúbil.
A... No ten teda neproběhl v ten okamžik. Neproběh, ne. No my ho ještě nemáme uskutočně. Do dneška on to neuděláme. Vůbec neproběh. Jako. To myslím, že už ani neproběhne. No, tak... Respektive... Takhle, Honzi, já jsem neměla otázky připravený. Já čakám na otázky, já jsem ochotný odpovědat, ale musím dostat otázky. Ale to se zaujímavo potom vyvinulo, že jsme zjistili, že se rádi spolu rozpráváme a takto postupně děláte jako nepořádek. Tak, takže vy jste byl, řekněme, v nějakém negliže, tak to jste vyprovodil. Ne, on mi řekl, co si tak nějak tak pamatuju, že říkal teď jako, promiňte, teď nemůžu, ale uděláme to druhý den v Kotvě, mám autogramiádu a budu podepisovat. A myslím, že zrovna to byl nemoderný chalán. Ano, a jste dobře vybral. Teď tam byla fronta, já jsem přišla druhý den do té Kotvy, byla tam šílená fronta lidí, jak tam nahoře se podepisovalo. A já jsem šla rovnou dopředu k němu a on nezved hlavu a říká, já vím, kdo přišel. A si říkám, tak si ano, mě všimnul a tak dále, tak jsem byla taková polichocená. Čekala jsem, až skončila ta autogramiáda, že půjdeme dělat ten rozhovor. V duchu jsem si říkala, co se ho budu ptát, nemám nic připravený, Vojta mě v tom nechal. Jasně. Takže jsem byla taková trošku nervózní, takže půjdeme na kávu a tam na té kávě jsme se spíš zadebatovali a žádný rozhovor nevzniknul a pak párkrát jsme se zadebatovali díl a... Jo, a když jsi neměla žádnou otázku, jak jste se zadebatovali? No tak všeobecně on umí debatovat sám, jakože. Jo, tak. Já si vystačím sám, jako. Ty jsi řekla dobrý den, mistře, a už on prostě si vystačí, no. A myslím si, že to, ale keď mám trošku aj vážnejšie prehovoriť, pretože naozaj to už je dávno a pre mňa to bolo také zásadné stretnutie v mojom živote, si myslím, že vtedy to bolo o koncertovaní, o veľa veciach. Nemal som čas sa nad sebou nejak zamýšľať a vo chvíli, keď prišla Katka, tak sa môj život, dnes to už viem, postupne začal otáčať. Ja si dovolím povedať, Katka. Tak ono to chvíli trvalo, my sme spolu chodili 4 roky, takže ako... Spolu chodili 4 roky. Mm-hmm. Jak to vlastne, a tak kde ste žil v Bratislavie? No právě, že to bylo takový jako... To bylo ještě jako... to obdobě, kdy jsem... Ty jsi byla v zásadě nezletilá? No nezletilá jsem nebyla, bylo mi 18. No, jsem byla hodně zletilá, ale... toto nevím, ale pravda je, že... Se ukážu věci. Ještě jsem stihl napísať v tom období pesničku Katka. A to jsme spolu tebou chodili. Kterou jsem jej posiel, teda púšťal do telefonu z kazety. Jako, že jste přijel z Prahy, tak o kouzle. Púšťal jsem, bolo mi clivo, sadol jsem ku klavíru a zložil jsem túto pieseň a keď bola hotová, tak jsem hned chcel to Katke pustiť a vím, že jsem jej zatelefonoval. Viem to, Měli jsme šílený Katka, ja účty viem to za číslo. Telefon. No. 5301. Jo, to bylo naše číslo. 5301 jsem zavolal do Prahy. Našťastie to zvýhla Katka a som jej mohol túto pesničku pustiť. Takže to si jasne pamätám. A to už potom začalo byť také, že... Takhle, po určitý době, když k nám volal, a občas jsem to nezvedla já, ale mý rodiče, tak chvíli jako to fungovalo, že si nekladli otázku, kdo co, a pak mi najednou řekli. A kdo se ale představoval, ne asi? No, on se představil, řekneš to? Já by som to... Peter Naď mal takého bubeníka, ktorý sa volal Miro Okal. Tak ja som vždy hovoril, že som Miro Okal. Ja sa teď musím priznať. Ja som mu to nehovoril, tomu chlapcovi. Mňa nič iné nenapadlo. No, ale... Zdalo sa mi, že to není úplne nepravda. Áno, tá časť bola voľná. Časť toho mena jenom... sedela... No jo, o tom hovorí pseudonym ten Okal. Po roce ty moje rodiče nejak pochopili z toho hlasu, bylo jim to divný. A pak byla Catherine písnička a môj táta mi říká, proč k nám volá Miro Žbirka? A už to prasklo. Tak to vyšlo, ne? No, tak postupně. A ty si teda jako říkala, co? A já říkám, no, tak víš, my tak jako děláme ten rozhovor, že jo. Tak, po čtyřech letech. Ne, to prasklo dřív samozřejmě, jo. Asi tak, po roce. Toto po už roce. Si úplně nepamětám. Asi po roce to, na to přišli a tak ono to taky nebylo, když byl Mäky pryč, nebylo to takový intenzivní jako později. Bylo tak postupně to všechno. A co na to rodiče? No tak báli se, to víš. Pochválili. Maminka mi říkala... Moment, tak to říkáte, každý něco trochu jiného. To není pravda. Maminka mi říkala, uvědom si, že to je zpěvák a v každém městě má jinou ženskou. To je výborné. Takhle mě predstava. Varovala. To je predstava. Jaká? Tak proto se dělá muzika, ne? Takto, a teď ho miluje maminka, samozřejmě změnila názor, ví, že ne každý zpěvák je toho druhu. Tak ale my jsme každý jiný, takže každý žije nějaký svůj jiný život.
Takže táto predstava naozaj je niečo také, čo ma skôr pobaví. No moment, ale ste bol veľká hviezda. Ten minulý čas, je to potrebné? Ja neviem. Chci říct, že tehdy jste vystoupil z metra, pokud si pamatuju, po Bielým květu, a nemohl jste přejít Václavák. No áno, to bolo to, keď som pochopil, že ma ľudia poznajú už tu a ja som chvíľu si myslel, že si niekto delá legraci, že ma stále zastavovali a podpisoval som sa, ale treba si uvedomiť, že vtedy sme žili v inej ére a ja som vtedy vystupoval na Bratislavskej líre, si pamätám, s pesničkou Bielý kvet ano. A tiež Atlantída. S pesničkou Bielý kvet sme súťažili ako skupina Limit a Atlantída to som spieval ako solista. A keďže vtedy tie prime timey to vyzeralo trochu inak, ano. To sa na to pozerali všetci prakticky. A keď, nebolo na co také. No, a keďže toto sa stalo, tak zo dňa na deň mohol človek, pokiaľ zaujal melódiou a tak ďalej, alebo niečím, sa stať populárnym. A mne sa toto stalo, taká obrovská vlna, také tsunami ma vynieslo. Na Slovensku to boli postupné kroky, skupina Modus a tak. Ale tu tak ma to vynieslo úplne hore. A naraz som bol na tom Václaváku a zastavovali ma ľudia, keby len mňa oni zastavovali aj Ondřeja Havelku a on sa im podpísal ako Miroš Birka. Pretože my ste to podpísali za nich zase. Ste strašne podobali, čiže to bolo také... Pardon, vy ste sa nepodpísali ako Ondřej Havelka? Ne, to by som si nedovolil. Ja tu nechcem odbočiť, ale raz sa mi stal taký for... To bolo na Kanárskych ostrovoch som vyšiel von prvé dni, nie dovolenka, tak som si hovoril, budem anonymný, s Katkou som tak sa prichádzal pri mori a naraz taká pani kráčala ku mne a hovorím, Katka, vidíš? Tady mne taký znají, ako pokus o humor. A ona prišla úplne ku mne a hovorím, ja vás znám. A ja samozrejme polichotený, tak to som čakal. Vy ste Ondřej Havelka. Toto sa mne stalo na Kanárskych ostrovoch, čiže aj naspäť to fungovalo, ale to som naozaj odbočil k tomu Ondřejovi. Ale toto sa mi začalo stávať v Čechách a odtedy sa môj život strašne zmenil, pretože naraz potom prišli tie veci ako Slávik a tak ďalej a odtedy vlastne ako by som prestúpil v nejakom vo vlaku som išiel, ale do iného vozňa. A niekam ma to stále vlastne doteraz väzie. Nie? No ne, rázem z vás bola veľká hviezda. Ale pokud neměl jste auto, že? Takže když jste jel za Katkou na maturitní ples... Ty to víš. To jistě, tak já vím, že na první rande... To Vojta zase propíchnu, že na první rande si Mekyho pozvala na svůj maturitní ples do Lucerny. Takhle, já ho nepozval. A nebylo aby byl to nenápadný, aby to bylo nenápadný. To nebylo... To bylo spontánné, to bylo jistě... To já právě netušila, že přijde na můj maturitní ples. Já mu řekla, že mám maturitní ples a najednou mi říkali to je spolužačky. Jenáči, a tu se pýtají také věci. To je... jsem nevěděla, že víš. No. Spolužačky mi najednou říkali, tam nahoře stojíš, Birka. Já si říkám, to není možný, teď on nemá řidičák, neřídí ještě. Ty jsi znásil nějakého svého kamaráda, aby tě odvezl. To je nádherná vzpomínka a opět něco, co potvrdzuje, že to Katka muselo tak být a nie jinak. Já jsem byl v Bratislave, čo je, těch 340 kilometrov a naraz hovorím kamošovi, keďže jsem nešoféroval Rudimu, Rudy, ty by si ma nezobral teraz do Prahy. A on, ty chceš ísť za Katkou, čo? Pretože on s nami jazdil na koncertoch a už... Videl. Že áno, ideme. Normálne, bez mihnutia oka povedal, že ideme. Ja som sadol do auta a vtedy sme vyvíjali trochu inú rýchlosť na tých autách, ale predsa len som dorazil a naraz som stál za stĺpom v Lucerni. A pred polnoci nejak. Áno, dorazil som. Deň predtým vyrazili z Bratislavy. No, nebolo to až ale tak, ale... Ale D1 nebola ešte tak hrozná. Dorazili sme a naraz som tam ešte v zaujímavom čase stál a začalo to tam tak šumieť nejak a Katka mi hovorila, že sa k nej dostalo, že som tam, že tam... som na tom plese. A tam je ešte taká zaujímavá spomienka, že na pódiu vtedy hrala študentská kapela Žentour. No, to si normálne to je taký môj spolužák, Janek Ledecký. No, takže oni tam hrali. Čiže kapela to je tiež taká zvláštna spomienka. A tam si myslím, že Katka pochopila,
že je to ináč, že mne, že no tak to samozrejme, tá, ja to... som to v 18 nebrala vážne, ale když teda... No, pardon, kolik je mezi vámi? 14 let. 14 let, no. A tady vidíš už ten výsledek, kde tady vedle mě stojí Vojta Nouzák a Meky samozřejmě taky. To je ze Staromáku, z naší svatby. Já vím, že jste chtěli mít nějakou nenápadnou svatbu, tak jste se brali na Staromáku. No tak, ale musíš si uvědomit, že tenkrát nebyl žádný bulvár, nic. Jako, že to se nedostalo v podstatě nikam, ale přesto tam byly nějaký lidi. Já jsem chtěla, by byla nenápadná, ale v středě Prahy to je těžko být nenápadný. A keď sme vyšli von, tak bolo tam pár... Ale to je moje třída z Gimplu všechno. Ale hlavne tam boli spolužiaci a Vojta a tak ďalej. No a tak kolik lidí ste tam měli? No plnej Staromák, ako když přijeli hoši znači. Ne, úplne plný nebol, ale... Pár faninek, ano, to je pokračování, to je má. Tady jste se vybarvili už? Jo, tady už jsme barevně, no. To víš, aspoň, že to není tak starý. Jako. Ja. Takhle, to bylo v kterém roce, ta svatba? 88. 88, ano. No a vy jste se rozhodli, kde budete bydlet? Češka, Slovák? No nejdřív jsme bydleli v Bratislavě, tam se taky narodila Linda, to je naše Linda. Ano. Malá. Tam se narodila Linda a nějaký 3 roky jsme tam, já jsem ještě musela dostudovat vysokou, jsem vystudovala vysokou ekonomickou, to jsem ještě byla v Praze a potom jsme se přestěhovali do Bratislavy, teda Meky byl v pořád, ale neustále pendloval mezi Prahou a Bratislavou. A víme to přesně, kdy to bylo, lebo já si pamatuju, že ten problém začínal vtedy, kdy... No, když Linda začala chodit do školky, tak jsme se museli už i rozhodnout, ano, že kde. A tohle je náš David, který se snaží zabít tatínka kytarou. A ten se už narodil v Praze. A taky proto, že já jsem potřebovala pomoct trochu maminky, aha, když jsem měla 2 děti a Meky byl pořád někde na cestách. Takže to bylo pro nás i praktičtější se přesunout. Ale já to myslím, že hovorím úplnou náhodou o filme Meky, se mě na to pýtají. Já myslím, že takto to krátka bylo těž, že bylo aj viacero důvodů, proč jsme se přesouvali. A přece jen muzikant, který já jsem byl naučený už potom nebýt doma. Uh-huh. Pro mě to bylo normální věc. To se do manželství hodí. A Praha, Praha už mi byla blízka. Já jsem pokojně mohl prejsť sem a věděl jsem, že si tu zvyknem, že nemusím být v tom městě, v kterém jsem vyrastal. A to se mi aj potvrdilo, že... Že je z něho Pražák. No dobře, ale pak došlo k dělení, že v roce 92, od 1. ledna 1993 se Slovensko rozdělilo. A právě vtedy my jsme už potom... V té době už jsme se jakoby rozhodovali. Už jsme mali Lindu v škôlke a tak dále a už jsem byl v Prahe, takže no. To dělení bylo pro mě také bezbolestnější v tomto zmysle, že, no, byli vlastně že nám to nemuseli jsme nejak my to veľmi riešim. Boli sme proste spolu. I keď bolo tam také obdobie, kedy sme pendlovali Praha, Bratislava. Ale nemám taký denník, aby som presne povedal. To není potřeba úplne den vode. Mimochodem, vy mluvíte skvěle do dneška slovensky. Ste si udržel slovenštinu? No, viete čo, ale... Česky to po vás nechtí tady. Ja musím povedať, že to je vďaka tomu, že napríklad ja tu teraz sedia ľudia a ja mám takú nádej, že mi rozumejú. No, niektorí možná. No, a ty, co se nesmějou, ty ne, ty jsou mladší. Toto je těž fantastická věc, kterou já se musím povedat, že si to naozaj vážím, že v tomto jsem nemusel v mozku nějak prepínat a prechádzať na jiný. Ale přepínal se, když byly naše děti malí, tak on si mám mluvil česky, protože oni začali dělat prostě chyby v diktátech ve škole. Jasně. Ty děti to mají takový, že to nerozliší, takže on přepíná. Se mnou mluví slovensky, jelikož já to vyžaduju. Tak jsem ho poznala a chci, aby mluvil slovensky. A na děti mluvil česky. Jo. A jak mluví česky? No, dobře, a chodil na češtinu ke kolegyni mojí maminky, profesorce, takže on mě dokonce i opravoval v češtině. Jo. Když jsem řekla něco nespisovně, tak on mě opravil, že takhle se to v češtině neříká. Jo. Já jsem byl raz na také besedě v kladně? Nakladně. Tak zase to tak nebude v pohodě. Pozor, na to mi záleží. A teď jsme se tam rozprávali, a keď jsem tam čtvrtýkrát opravil toho, co so mnou robil rozhovor, tak jsem zjistil, že už nemám chodit na češtinu. Protože existují samozřejmě věci, jako je slang, že se, já nevím, povie modrý album a modré album. A treba vědět, prečo modrý, prečo modré, prečo v Prahe můžem povedať modrý z nějakého důvodu. A v Ostravě modré. A je to trochu jinak, že existují takéto rozdíly v spisovné češtině. A keď jsem k tomuto bodu přišel, tak jsem přestal chodit na tu češtinu, lebo jsem začal opravovat lidi. Jasně, takže a to se mi zdalo zbytočné. Ale pravda je, že jsem chcel o češtině něco vědět,
A tu i tam sa stalo, že som aj nejakú českú pesničku spieval, alebo bolo treba povedať, že... Tak ja sa priznám, že som to cvičil, že jeden řek mi řek, kolik je v Řecku řeckých řek, a ja mu řek, že nejsem řek, abych mu řek, kolik je v Řecku řeckých řek. Takže mám to nacvičené, ale poviem vám, je to veľmi komplikované a nehovorím to prvýkrát. Ľahšie prejde z angličtiny do slovenčiny a naopak, ale čeština a slovenčina, keď na to takzvané vlítnete suverénne, tam vás čakajú veľké prekvapenia, ktoré potom z kuchyne sa dožijú takej odmeny. Tohle slovo v češtine neexistuje. Keď sa snažím niečo automaticky hovoriť. Takže to je taká záľudná vec, kde si človek musí dávať pozor, aby hovoril kvalitne. A preto je pre mňa jednoduchšie samozrejme hovoriť v slovenčine, pretože aj to je vec, kde sú dve roviny slang a spisovná slovenčina. A to, že si to udržel, tak to někdy tak vysvětloval, že on má bratislavský slang a ten už se nedá přebít ničím. Ano, bratislavský slang je niečo, čo ešte je špecifické a možno, že to mi zostalo aj ta melodia tej reči a tak ďalej. A že... Třeba východňáři mluví trošku jiná. To je, no, mimochodem, jak je to doma s mluvením? Chci se zeptat, manažérka, umělec. Kdo tam má to větší váhu slova? Nemyslím, jestli mluvíte české nebo slovenské. Kaťka lepšie ovládá to umenie, keď treba, tak ma nepočúva. A je to. Ja takéto umenie neovládam, čiže nám sa nestáva, že by v tomto zmysle vznikali nejaké pretlaky a tak ďalej, pretože ja často vidím Kaťku, jak sedí pri počítači, niečo rieši, napríklad dane alebo niečo, a ja filozofujem, strašne hovorím zaujímavé veci, třeba? Ale nikdy som sa nedozvedel, či to naozaj počúva. Takže, a mne to nevadí. Ja, tak jestli máte nejakú, jestli jednu zaujímavú filozofickú myšlenku máte, môžete tady to. To nezajímavé reči, nebo bude monolog. Jo, ne, tak jo, chápu, tak to je špatne. No ale jak to funguje, tak manažerka, to musí být náročný, ne? Tak ono to stejně vzniklo postupně, protože když byly děti malí, já jsem na to neměla čas dělat nějakou manažerku, věnovala jsem se dětem, dělala jsem jim taxikáře, všechno možné, takže jsem až postupně se mi začaly uvolňovat ruce. A když párkrát Meky udělal takový kiksy, jakože si domluvil vystoupení v Ostravě zároveň s vystoupením v ambasadoru na sportovci roku v jeden den a v jednu hodinu, tak jsem mu řekla, tak víš co, tak já aspoň ten diář ti budu dělat. A postupně se z toho diáře staly ty ostatní věci, pak mi začal říkat, teď ty máš na to školu, jsi vystudovala obchodní fakultu a tak dále, tak postupně jsem začala dělat i ty další věci, až teď už dělám úplně všechno, kromě toho, že neumím zpívat, takže to naštěstí do toho mě nemůže vtáhnout. Nevím, či to je dobré, že jsme sem přišli. To jsi mi nehovorila. Chápu, takže to celý jako si převzala ty, tu domácí agendu. No a ty ještě, to se mi taky strašně líbí, že rozmazluješ svého manžela i po těch letech nádhernými dárky. No, tak rozmazluju. Vždycky přemýšlím. Tak všechny čtyři autogramy členů Beatles. Je to pravda. Vždycky je nějaký výročí a já si kladu otázku, čím ho mám překvapit, při co chce, tak většinou si pořídí, ale zase není až tak náročný. A jsou věci, po kterých touží, jako třeba tohle. Jasně, autogramy Beatles, to je super. To bylo jedno období, keď to s tým přišla Katka, mě by to nebylo. To byla tajná mise do Londýna. Ale naozaj jich pozbírala pre mňa všetky čtyři. Ty jsi teda nabrýfovaný. Je fantastická jedna kniha Johna Lennona, kterou on vydal, je podpísaný a tam je krásne k tomu George, ktorý s ním bol na autogramiade. On tam napísal Me Too a napísal dve E a dve O a mám tam aj George Harrison, to bol veľký zásah. Čiže áno, toto, ale na to som už zavudol. No, pretože ty dárky sa stupňovali samozrejme. To byly natáčení v Abbey Road, bylo další dárek a potom už se z toho stalo pomalu pravidlo. Áno, Abbey Road je niečo. Takže teď si to vyčítam trochu. Abbey Road je, to je typická Katka. My sme v Londýne sa trošku ubytovali a tak ďalej. Už sme všetko videli, Big Ben 200 krát. A ja som raz poznamenal, že by možno bolo dobre, keby som tam niečo s hudobníkmi nahrá. A jasne. Áno, už tam, však tak... keď už sme tu a sme tu dlhšie a tak ďalej, ale ja som nemal na mysli Abbey Road.
Čekaj. Ale měl. Absolutně. Ne, právě, že ne. On to, já jsem to všechno zorganizovala a pak jsem se mu to bála říct, protože on musel si samozřejmě něco připravit, co tam natočí. Takže jsem se mu to bála říct, ale musela jsem mu to říct, protože už se to blížilo. Takže jsem mu to tak jako opatrně a teď on začal strašně nervačit, že já nemám producenta, co tam, já se tam neodvážím ani, já tam jenom jako turista půjdu a tak. A nakonec teda to dopadlo dobře a v podstatě teď tam má vyloženě přítele v tom Abbey Road z toho producenta a funguje to, ale... To by se ale... asi nikdy nestalo, keby... Nebýt keby jsme neboli taká dvojci si vyšší, já tuším. Ano, je. A celý život. No a pardon, a co vy jste kdy koupil takhle překvapujícího, šokujícího? A je zle. Jo, překvapující. Yes. Se omlouvám, to je špatný, že... ale já ti řeknu, že opravdu jednou něco překvapivýho koupil. A souvisí to, když jste byli s Palim Haberou v Japonsku. Ale to vždy vzpomínáš. No ale to je tak úžasný. Prostě... Možná, jestli to je jediný dárek, tak to jediný, vždycky vzpomínáš. No ne, ale jediný ne, ale jakože mi koupí kabát od Lagerfelda bez toho, že bych si ho já vyzkoušela a zkouší ho na Haberovi, tak to je jako prostě... Ne, jak to dopadlo? My jsme v Tokiu vyzerali tak, že si nás tam asi pamätajú dodnes. Protože viete, ako sa Pali vie tváriť? Áno. A teraz ja som tam stála, menil som tie ženské kabáty a on to posudzoval. A tí Japonci na nás tak pozerali, že čo to je za dvojicu. Ale mne strašne pomáhalo to, že ja som si... Lebo už keď to človek povie, že áno, tak už sa nijak netvári pri platení. A já jsem nevěděl, čo je Lagerfeld. Já jsem... To mě tak šokovalo. Armani a tak dále. Mě to je až dobré, bereme. A to prekvapilo Katku, lebo věděla, že nejsem nějaký úplný znalec. Teraz jsem se už tým znalcom stál. Ale naraz jsem přišel s takýmto kabatom, lebo já jsem samozřejmě daleko významnější dárky ještě pokupoval. Ty jsou zapomenutý. No. Tohle to bylo jako a kolikrát vyjdem von... na záhradu a poviem... Máš posekáno. Presne tak. Jo. To je dárek. Ne, pardon, ty jste to nedopověděl, takže vy jste šel k tý pokladně. No, tak boli sme taká zvláštna dvojica, ale ja si to až teraz uvedomujem, ale my sme sa ničo nebali, ja som tam skúšal tie kabaty, ale hovorím, to prekvapenie pre Katku, preto to pre ňu je také, vybočuje, že som išiel do takej veci, že som riskol nejaký takýto darček. Ale mne to také nepripadá, ja som sa toho nebal, lebo som tú postavu tu vedel. No a ešte vedel, mi snad Pali potom říkal, že si chtěl ten kabát väčší a že on ti nejak ako... Řekl to ne, tohle bude dobrý, ako na ňom to ohodnotil, ano. Že by mi to mohlo byť. A ty si pamätáš veci, ktoré som ja úplne zabudol. Ale toto je relácia faktu, to som nikde nehovoril. Tak jako... To je dobře. A takže chápu správne, že to stálo zhruba tak, ako to vaše angažmá, tam ten honorár za to angažmá. No, to rozhodne. Bolo to, to nebolo moc zaplatené, to bola amfora, zájazd. Tam som si na to, kamaráde, nevidel. Takže Pálo ešte pučoval. No Pálo to len schváloval, ale tak je to krásna spomienka na to. Yeah. Viete, prečo bola tá spomienka v Tokiu báječná? Ja som napríklad nastúpil do výťahu, som si hovoril výborne, súkromie, bá, som si pospevoval a naraz pozriem dole a ten výťah bol plný. Vlastne najväčší, ne? Ja som tam bol najvyšší. Ja sa priznám, toto sa mi často nestáva. No ale veľký muzikant z toho. Áno, takže mal som aj takéto zážitky tam, že aj na to rád spomínam, ale je to dávno a ja neviem... Asi už darčeky teraz spomínat, nevím, tak jak no. Je. Už žádný asi nebudou, ne. Co? Já už jsem v pohodě. Mm. Kabát stačil. Jo. To je z kterého roku historka? Ty jo. Long time ago, to je nějaký 97, by som to odhadol. To stačí, takové dárky. Lebo možná je neskoro niečo v 90. rokoch. To ale ne, kupujeme dárky. Ale já svoje... To zase nemůžu ho tady schazovat. Absolutně. Spokojený. A teď něco vymyslíte, třeba nějakou knížku. A turné určitě bude. Ta knížka je skôr dáček. No, turné, mluví teď o turné. Tak... Za takhle desku natáčíte, ne? Teraz, začneme natáčet platňu, ale ak mám povedať niečo pracovné, tak sme dnes schvalovali mastering modrého albumu, ktorý sme kedysi pred
20 rokmi vydali na CDčku a dnes je taká prekvapivá éra, že to vychádza na LPčkách. No. A to sme vtedy Modrý album nikdy na LPčkách nevydávali, takže teraz to vychádza s tým, že obľúbený Ebirov to zremastrovali a ja som práve dnes schvaloval ten zvuk a som tým očarený, že ako tá éra postupuje, ako sa LP plátne znovu dostali do pozornosti a prekvapuje ma to, že naozaj tá hudba z nich, z tých LP plátní znie najlepšie, že to prekonáva zvuk CDčka, pretože kedysi sme si mysleli, keď začali CDčka, že LPčka končia. A je to prekvapivý vývoj a preto si vždy hovorím pozor, tie veci môžu byť v budúcnosti inak, ako si myslíme, a LPčka je presný príklad, takže teraz sa chystá vydanie Modrého albumu a k nemu točíme taký filmík, ako sa teraz robia tie relácie o jednotlivých albumoch a ten sa bude volať Co boli, to přeboli. Takže pokiaľ mám hovoriť pracovne, ale zároveň príjemne, tak je to o tomto albume, natočíme taký krátky filmík a podzim to bude ten dátum, kedy Modrý album znovu vyjde po 20 rokoch. A potom už začnem chystať nový album a nové písničky. Bude to proste všetko. Ja myslím, že už teď sa na to tešíme. Ja vám moc poďakujem. Katka a Meky Šbírkovi. Našim ďalším hostom byli Veronika Frajmanová, Jiří, Denisa Procházka, Filip Rožek a Gam. Katka a Meky Šbírkovi.